čekala, že bych svýmu klukovi mohla taky něco pokřtít. Aspoň nějaký křtiny, víc to Miku. A já jsem si přivedla Tomáše překvapení k motry. To je krása. Jsou flešky, kde je písnička, vy? Tam je píseň Gagarin, úplně nová píseň. Já bych tady měla tvoje kamarády jako překvapko z FFAB. Zemánek s Kohákem, pojďte kamarádi. Já jsem je taky šli náhodou okolo. Večer. Dobrý večer. My jsme tady Tomášovi spoluhráči z FFAB. My spoluhrajeme jeden sport a já jsem předseda toho oddílu a to je místo předseda. Takže my jsme vlastně jsem přišli jakoby trošku vyčinit, že ještě letos nebyl hrát ani jednou. Samozřejmě musím potvrdit tady slova předsedy. Je to pravda? Ani jedno, přátelé. Ani jedno. Protože mám zarechám, že tam strašně chlastáte. Ne, tak my bychom to tady pokřtili rádi. Já jsem nedávno křtila desku v Lucerna baru a vy jste fakt profesionálové, protože třeba na mém křtu nebylo co pokřtit. Tady máme ty písně. A potom je to někdo dostane. Čím to bude křtít? Já bych tady teda s předsedou společně a na káčkem byste křtím tě tady tímto slavnostně, pane Gagarine, na písničku roku, řekni kterýho? 2071. Hurá, hurá! Nehrálo, takže to je tady, tak chytejte! Já to hodím za rožkou takhle. Tak je pokřtěno, tak kluci, tak ať vám to jde pěkně. Pěkně cvičte. Prosím vás jenom tak mezi náma tady, vy teďko máte pouzečku, najděte si nějakou jinou zkušebnu, ať mi neskoušíte pod mojí ložnicí. Děkuju, ahoj! Hezký večer přejeme, kluci, mašte tady, si jednou dovolím, děkuji a hezký večer, ahoj! Bavte se, přátelé, krásně, opravdu hezký večer, přeju, mějte se krásně, ahoj, čau. Krása. Děkujeme.